Kdo je vlastně klientem obezitologické kliniky? Jsou to pacienti, kteří trpí obezitou. Obezita je nadměrné množství tukové tkáně. V současné době používáme určité kalkulátory, používáme už mnoho let takzvaný BMI index a vlastně na obezitologickou kliniku patří pacienti s obezitou, to znamená s BMI nad 30. Co můžeme na obezitologické klinice pacientovi nabídnout? Pacienti se obvykle dělí do dvou větví, buď pokračují ve větvi tzv. Konzervativní, kdy užívají určité léky, anebo ve větvi chirurgické, kdy podstupují určité chirurgické výkony. Samozřejmě nedílnou součástí obou těchto cest je změna životního stylu, to znamená úprava pohybové aktivity, úprava jídelníčku, psychologická podpora a potom buď léky nebo chirurgická operace. Stran chirurgických operací máme v současné době asi dvě možnosti. Řekla bych, pokud to rozdělíme mechanisticky, tak operace, které postihují pouze oblast žaludku, například gastrická bandáž či plikace žaludku, a potom operace, které souvisí jak s žaludkem, tak s přední částí tenkého střeva. To jsou takzvané gastrické bypassy či biliopankreatická diverze. Nejčastější bariatrickou operací prováděné zde na OB klinice je tzv. Plikace žaludku. Můžeme si ji prakticky představit jako například jisté vchlípení balónu navnitř a sešití dvěma vrstvami stehu po té vnější stěně. Bariatrické operace, takzvané restriktivní výkony, operace jako je gastrická bandáž či plikace žaludku, potom následně vyžadují poměrně přísný dietní režim a ten si zase můžeme představit jako jídlo, které se nám vejde do kelímku od jogurtu velikosti 150 ml. Pokud se pacient rozhodne být léčen v obezitologické ambulanci, měl by si být vědom, že ta léčba je prakticky celoživotní. Celoživotně dochází na pravidelné kontroly, jak k lékaři, tak k nutričnímu terapeutovi a pokud je potřeba, tak například psychologovi. Čeká ho pravidelné měření, vážení, měření tělesného složení na takzvané bioimpedanční váze, dále pravidelné krevní odběry v určitých časových intervalech. Co dělat, aby léčba byla dlouhodobě úspěšná, dlouhodobě efektivní? Je opravdu třeba dbát na pokyny ošetřujících lékařů, nutričních terapeutů, psychologů, zkrátka celého obezitologického týmu. Docházet na pravidelné kontroly a v případě pochybností nebát se obrátit se o pomoc.